nejmocnější a zároveň i nejkontroverznější muže na světě. V médiích je vyobrazován jako silný, sportovně nadaný vůdce, který se jde tvrdě za svými názory a cíly. Ovšem o jeho osobním životě, rodině či bohatství toho přeci jen moc nevíme. Proto jsem pro vás v dnešním videu připravil 5 zajímavostí o Vladimíru Putinovi. Zítra ráno dám se skonečit. Se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Putin v České republice. Oh shit. Jednou z málo známých zajímavostí o Putinovi je to, že krátkodobě pobýval na území tehdejšího Československa. V druhé polovině 80. let totiž Vladimír Putin pracoval jakožto sovětský agent na území Německé demokratické republiky, konkrétně v Drážďanech, kde se zabýval především průmyslovou špionáží. Mezitím jeho žena Ludmila Putinová jako zahraniční dopisovatelka zamířila právě do Československa a společně s dcerou. Já chápu, teďka třeba všude na TikToku je video, jak posiluje, ne, z toho nějakého záběru, jak posiluje prostě. A všichni jako to video je sice starý, a tomu bylo asi 65 a všichni, že ty píčo, to co je za formu, kámo, WTF, to jak je u toho skřivenej. Kámo, dosávám si, že v 65 ty půjdeš do fitka, píčo, budeš tam zvedat, kámo, váhy, ty kokot. Dosávám, v 65 tam ani nedojdeš někteří do toho fitka. Nebo prostě má nový zbraně, tak jde prostě a jde otestovat ty zbraně, chápeš? Kámo, řekni mi, představ si, okej. Okej, schválně, jo. Miloš Zeman, age. 77, tak to je dost. Ale i tak představ si, no i když možná v 65 by to taky, nevím jak vypadalo v 65, takže nemůžu určovat. Terami pobývala v obci Jevany, v rekreačním objektu Interpatria, který tehdy patřil mezinárodní... No a tak prostě se šel protáhnout, že jo, on tam nezvedal jakože váhy, jakože ty kokot, ty čo, chci mít největší bicák na planetě. Vydavatelství Otázky míru a socialismu. Když to Vladimíru Putinovi pracovní povinnosti v NDR dovolili, jezdil do Jevan svou rodinu navštěvovat. Putinovi tak v okolních lesích trávili hezké chvíle s jejich dvěma dcerami, kdy v zimě sáňkovali a v létě chodili na procházky. Pokud byste se do těchto míst dnes chtěli podívat, zjistíte, že bývalý hotel je opuštěný a v dezolátním stavu. Čtvrté místo. Apple Watch. Rusko-italská šperkařská firma Caviar Pernapena uvedla v roce 2015 na trh limitovanou edici zlatých Apple Watch, věnovaných právě Vladimíru Putinovi. Jedná se o klasické chytré hodinky Apple Watch, pokryté zlatem a rytinami, dostupné pouze na území Ruska. Celkově bylo vyrobeno pouze 999 kusů těchto hodinek a jejich pořizovací cena dosahuje necelých 70 000 korun českých. Typickým zákazníkem je podle statistik muž ve věku kolem 35 let, který je vlastníkem firmy nebo vrcholným manažerem. Třetí místo. Nobelova cena míru. Nobelova cena míru je jedna z 5 Nobelových cen. Je udělována osobě nebo organizaci, která vykonala nejvíce pro bratrství mezi národy, zrušení nebo zmenšení existujících armád, či pořádání a propagaci mírových kongresů. Věděli jste ale, že mezi nominovanými lidmi na získání této ceny byl i Vladimír Putin? Aha, dobré, a to hned dvakrát. Poprvé v roce 2014 za řešení krize v Sýrii a podruhé v minulém roce 2021. Tento návrh na nominaci vznesl spisovatel Sergej Komkov. Putin si podle něj prestižní ocenění zaslouží za poskytnutí humanitární pomoci 27 zemím v době koronavirové pandemie. Nakonec to však u pouhé nominace zůstalo a Nobelovu cenu za mír neobdržel. A naky, to z Bčku. A jako byl Nobelovaný. Druhé místo, sourozenci. Vladimír Putin je třetím synem svých rodičů, ale zároveň jediným, který přežil. Pochází z chudé rodiny, kdy oba jeho rodiče pracovali jako dělníci. První dva synové přišli na svět ve 30. letech minulého století, ovšem pár měsíců po porodu jeden ze synů umírá. Za druhé světové války v roce 1941 započali němečtí nacisté největší vojenskou invazi v lidských dějinách, kdy jedním z jejich hlavních cílů byl Leningrad. Při této invazi zemřelo přes 1 milion lidí a silně zasáhla i do života rodiny Putinových, kdy umírá i druhý ze synů v dětském domově na záškrt.
Oba rodiče, silně poznamenáni válkou, nakonec 7. října roku 1952 přivedou na svět svého třetího syna Vladimíra Putina, který je tak trochu zázračné dítě, jelikož oběma rodičům bylo v té době již 41 let a s dalším synem už nepočítali. První místo, vzorný student. Zatímco po základní škole Putin nastoupil na Leningradskou školu číslo 281, která přijímala pouze nejbystřejší žáky města, podle zdrojů ruského bulvárního deníku nebyl zrovna nejvzornějším žákem. V údajné nalezené žákovské knize byly záznamy, že Putin házel po dětech křídy, nedělal domácí úkoly z matematiky, choval se špatně během hodin zpěvu a mluvil během vyučovacích hodin se spolužáky. Kromě toho mezi opakující se poznámky patřily bitky, jak se staršími žáky, tak i s učitelem tělocviku. V té době totiž Putin aktivně dělal judo, ve kterém drží černý pásek. No ten už mu odebrali, ale že jo. Бажаю здоров'я народу Європи. I would like to wish all the best to the people of Europe. Так, пане Васильєва. Саме так вітаються у нас в Україні наші військові, наші герої світла. This is how our soldiers, our heroes of the light are greeting each other these days. Okay. Skip them. Європу, українську Європу, як сини вашої сім'ї. Бажаю здоров'я. These are the people who are protecting their homes. They're protecting protecting our Europe. They're protecting your Europe, and they are greeting each other, wishing each other good health. Але нещодавно так стали вітатися всі ми, громадяни України, не тільки військові, всі ми, хто захищає Україну від вторгнення повномасштабної війни з боку Росії проти нас, проти кожної нашої сім'ї. But from recently this soldier greeting, this army greeting is something that ordinary people starting to use in their day-to-day language when greeting each other, because we are protecting our country from Russian invasion, from the Russian attack. We are protecting Сьогодні ми всі військові, всі ми захищаємо нашу державу. Кожен на своєму дуже важливому місці. Військові з автоматами на передовій, лікарі зі скальпелем в шпиталях. Чекай, мови на хвилку. Мови ані на 5 минут, мислим. Сам то скипла, там вже намовило. І це і є наше серце, серце України, і це є наша мотивація. Today we are some of us are military servicemen serving our country in the army. Others are serving as doctors with scalpels in their hands doing the surgical operations. Others are working to protect the children and their families, and this is our heart. This is the heart of Ukraine, standing together against the evil. У мене є 3 хвилини мого звернення до вас. Пічо се не да прескочити чіпко. I have 3 minutes of my address to you. Я 3 минути. Першу хвилину я хочу віддати мовчанню і вшанувати пам'ять всіх загиблих наших військових. Там не прескочити, а то я скипну пару мишів, це скипну на коко. Розвідників, пожежників, тих, хто віддав своє життя. In the fight for their country, to our soldiers, to those who served in the fire crews, those who are working as pilots, those who are making heroic deeds in different areas protecting their country and have given their lives away for this. Прошу вшанувати їх пам'ять. Let us commemorate their souls and rest in peace. Чекай, он має 3 минути, а тоді як рип, так буде минуту тиха, або?
наших цивільних. То не ні лактика, свого кота. Виступу. Я хочу надати також мовчання. Мовчання на честь наших цивільних, дорослих і дітей, десятків і сотен тих, хто віддав своє життя, але не знав про це. Віддав життя. Не мов так, напишіть до чату. My second minute I would like to dedicate to the commemoration of our citizens, of our civil population, those people, adults and children, dozens and hundreds of them, who have died without knowing so, sacrificing their lives for the independence. Let us commemorate them with silence. Дякую. Thank you. А дайте хвилину. Я хочу віддати вам. А будете рамловити? Народи Європи. А так? Не мовчіть. Виходьте на вулиці. Підтримуйте Україну. Ми прагнемо цього. Підтримуйте нашу свободу. Бо це перемога. Перемога не тільки над російськими військовими. Це конець. Пересад, вам саме конець. Це перемога світла на темряву. Це перемога добра над злом. Перемога свободи. And this third minute I would like to dedicate to you, to the people of Europe. I would like to call upon you not to be silent. I would like you to come out on the streets and support Ukraine. Support our efforts and support our fight. Because if Ukraine will not stand, Europe will not stand. If we will fall, you will fall. So please don't be silent.